Dobrý večer, vážení přátelé. Tak tady máme zase pondělí. A jako každé pondělí pořad nad dopisy posluchačů. Když jsem minulý týden marodil, tak jsem musel zrušit vysílání, protože zaprvé jsem měl horečku, nebylo mi dobře, ale hlavně jsem měl kašel, neustále jsem kašlal a nešlo to vysílat opravdu. Na druhou stranu jsem měl klid, i když mi nebylo fyzicky dobře, tak jsem si mohl číst knížky, nemusel jsem číst maily o tom, že jsem arrogantní, že jsem židák, že prosazuju židobolševiky a židozednáře, tak jak se to o mně psalo, jak jsem se potom dověděl na diskuzi Aeronetu, protože tady máme samé židáky a další a další věci. Musel jsem řešit také problém s panem Doležalem a k tomu se ale dostanu. A tak jsem si říkal, chlape jeden, stojí ti to vůbec za to, aby si se tady takhle trápil, připravoval pořady, makal celý den, každý den, tolik let bez jednoho dne volna, bez dovolený. Stojí ti to vůbec za to, aby ti potom nějaký, ale teď se na mě nezlobte, vážní přátelé, pipiny ze Slovenska nadávali, že tady lžu a že když tady byl pan Doležal, takže já jsem byl ticho a nemluvil jsem. A na druhou stranu zase, že skáču do řeči. Je mi tohle zapotřebí, jsem si říkal, ve svých letech a se vším, co mám už v životě za sebou. Ale pak jsem se podíval do mailů a přišlo mi i pár milých mailů. A pro ty lidi, kteří mi napsali a drželi mi palce, nejenom mě, ale nám všem, protože jsme omarodili celá rodina, tak jsem si říkal, za tyto lidi, pro tyto lidi, ta práce, kterou děláme, stojí za to. A budeme ji dělat dál. Takže to byla taková jenom takové postesknutí, protože já jsem si opravdu za ten necelý týden opravdu odpočinu. Tak teď jsem slíbil v pátek Josefu Skálovi. Mimochodem, pořád s Josefem Skálou jste hodnotili velice kladně a já ho hodnotil jako jeden z velmi dobrých pořadů, který se nedal srovnávat s úrovní, kterou potom budu vzpomínat. A Pepa Skála mi poprosil, abych tady přečetl dopis premiérovi Velké Británie Borisi Johnsonovi. A je to dopis na obranu Juliana Assange, protože ten v rámci charty lidských práv a svobod, základních práv a svobod, kde je zakotveno, velmi důrazně zakotveno právo na projev, na svobodu projevu, tak právě za tuto svobodu projevu a zveřejněným svinstev, které dělali Spojené státy, mu teď hrozí dokonce i trest smrti. A proto se psalo pár lidí dopis premiérovi Velké Británie a já vám ho teď přečtu. Jeho excelence, pan Boris Johnson, předseda vlády Velké Británie. Je to ve dvou formách, česky a anglicky. Jsme v Čechách, budu to číst česky. Vážený pane premiére, pan Julian Assange se neprohřešil vůči jediné z norem opravňujících omezování osobní svobody. Veškeré jeho provinění v uvozovkách tkví ve zveřejnění informací obnažujících reálné pozadí válek a dalších protiprávních zásahů do života suverénních zemí. Tedy právě to, co odsoudila i proslulá zpráva parlamentní komise vedená Lordem Chilcottem. Julianu Assangeovi hrozí vydání do USA. Tamní establishment a justice se netají, že ho hodlají věznit po desítky let. Někteří činitelé dokonce volají po jeho popravě. Různé represi má být vystaven za to, že uplatnil svou svobodu projevu. Učinil tak veden neklamně ušlechtilým cílem odvrátit další nesmyslné vraždění a zkázu
z prolhaných důvodů. Vaše země se považuje za kolébku moderní demokracie. Mnoha z těch, komu hrozila bezdůvodná represe, neváhala poskytnout azyl už v předminulém století. Julian Assange si to nezaslouží o nic méně. Stane-li se tak, Velká Británie sklidí díky a uznání demokratické veřejnosti celého světa. Bude-li Julian Assange vydán pomstě těch, koho usvědčil z vážného pošlapání práva, renomé vaší země to vážně poškodí. S úctou PhDR Luboš Blaha, PhD, politolog, předseda Výboru pro evropské záležitosti Národní rady Slovenské republiky. PhDR Petr Hampl, PhD, sociolog, tajemník České společnosti pro civilizační studia. Profesor PhDR Jan Keller, doktor věd, vysokoškolský pedagog, exposlanec Evropského parlamentu. Magistr Stanislav Novotný, předseda Asociace nezávislých médií, někdejší policejní prezident. Lenka Procházková, spisovatelka, veřejná aktivistka, signatářka Charty 77. Jan Schneider, bezpečnostní analytik, ex-ředitel Kanceláře vlády České republiky pro zpravodajskou činnost, signatář Charty 77. PhDR Josef Skála, kandidát věd, vydavatel internetové revue, publicista, ex-prezident Mezinárodního svazu studentstva. Inženýr Jaroslav Schulz, kandidát věd, národohospodář, publicista, někdejší asistent předsedy Senátu Parlamentu České republiky. Docent PhDR Petr Žantovský, vysokoškolský pedagog, publicista, místopředseda Rady České tiskové kanceláře. Mluvčím signatářů je magistr Stanislav Novotný, předseda Asociace nezávislých médií, Soukenická 3, 110.00, Praha 1. Vážení přátelé, já jsem jenom litoval, že si Josef Skála nespomněl i na mě, protože já bych jeho text, který on připravoval a potom ho podepsal, tak nechával podepsat, já bych ho podepsal taky. Já totiž celou tu dobu, od 68. roku v podstatě, tak celou tu dobu bojuji za svobodu slova. Za to, aby si lidé mohli říkat, co chtěli, a aby za ty svá slova, pokud nejsou v rozporu se zákonem nějakým samozřejmě, tak aby za ně nebyli trestaní. A to, prosím vás, udělal přesně Julian Assange, že zveřejnil, jakým svinstvem a proč vlastně byly vyprovokovány války ve službách amerických imperialistů, abych tak řekl. Takže takhle to je a já jenom jsem litoval, že mi to neřekl, abych to podepsal taky. Tak já teď hledám důležitý e-maily. Tak, vážení, a teď se dostávám k tomu, co... Já se omlouvám, vážení posluchači, že nebudu teď hned reagovat na ty SMSky, ale až teprve potom svém expoze, protože to se musí vysvětlit. Tak, jak jistě víte, tak pan Josef Doležal u nás vysílal už před časem. Pak nám udělal jednu věc. Aniž by nám to řekl předem a my čekali připravení u mikrofonu, naši posluchači čekali u počítačů na pořad, který jsme byli domluveni, aniž by nám řekl předem, že nepřijde, že nezavolá, že nezvedne můj Skype, tak zkrátka nepřišel. Dobře, podivil jsem se nad takovým jednáním. Já také nemusím se všemi lidmi se bavit, ale pokud, a to se mi už stalo, že se mi ozval jeden člověk, se kterým nechci v rádiu hovořit, proč ho neberu do rádia,
tak jsem mu řekl důvody. A na rovinu jsem mu řekl, pane, s vámi já v rádiu nepočítám, protože nemám rád sprosťáky, který urážejí. Urážejí nejenom mě, urážejí i naše posluchače a navíc se mýlí, což se později ukázalo. Ale řeknu to na rovinu, pan Doležal toto neudělal. Potom se nějakým způsobem, on tehdy prohlásil, že je doma ve Svobodném vysílači a já jsem to respektoval. Potom po nějakém čase, delším čase, se tam k něčemu asi došlo, nebo nevím, pan Doležal si stěžoval, jak jsem to četl na Facebooku, kam chodím velice zřídka, a to jenom na upozornění, na neustále skákání do řeči a tak dál. A projevil zájem, že by někde mohl, ale on nenapsal nám. On nenapsal s tím, já jsem udělal blbost, já jsem se unáhlil, nebo já bych chtěl zase s vámi vysílat. Ne. On začal s Mešem na Messengeru komunikovat se Soňou Zikundovou. A velice to je průhledné, jak známo, ženský se nechají přemluvit. Já mám totiž jednu zásadu a tu zásadu jsem tentokrát porušil a moc mě to mrzí. Na mě jsem naštvaný, že jsem tu svoji zásadu porušil. Dělám to tak vždycky a tentokrát jsem to porušil. Zkrátka, on se dohodnul se Soňou Zikmundovou, že by s námi znova vysílal. A Soňa mě přemluvila. Bůh je mi svědkem a to nejsem věřící. A Soňa to může potvrdit, třeba v neděli ve zprávách, že jsem se tomu bránil. Ale znáte to, kdo z vás, pánové, se ubrání tlaku ženy? Málo kdo. Ani já jsem se neubránil a teď toho lituju. Tak a měli jsme normální pořady a teď tedy řeknu, co se stalo. Přečtu ty maily, když to začal pan Doležal. Takže tento mail mi přišel 3.11.2019 ve 23 hodiny 47 minut. Dobrý den. Text. Hodně posluchačů mě píše, že můj pořad jednoukrát za dva týdny je málo a dožadují se programu každý týden. Proto si myslím, že v týdnu, kdy nevysíláme v pátek spolu, byste mohl najít nějaký den v druhém týdnu na další program. Nemusí to být ani v pátek a v případě, že Studio Beta má již program, klidně vysílání z jiného studia. Co se týče pátku, můžeme promluvit o novinkách zde plus CERN. Udělal jsem průzkum a lidé mají o toto téma stále velký zájem. Písničky pošlu po neděli. Tak. To bylo 3.11.2019 ve 23.47. Já jsem odepsal toto. To bylo zveřejněno. Dobrý den, pane Doležale. Odepsal jsem 4.11.2019. Odešlo to v 10.00. Dobrý den, pane Doležale. Věřím, že vám lidé často píší, že vám lidé píší o častější pořady. Denně mě chodí kolem stovky mailů. A mnoho lidí by chtělo častější pořady s tím, či oním politikem, nebo veřejně známou osobou. V důsledku stále větší sledovanosti našich pořadů a faktu, že bylo Svobodné rádio zařazeno mezi významná evropská internetová rádia a jsme pravidelně uvádění na sledovanostních diagramech, zájem o vystoupení v našem rádiu má stále větší počet politiků a osobností. Abychom dodrželi pestrost a zajímavost pořadů, musíme zařazovat co nejvíce osobností, abychom si udrželi zájem posluchačů. Například předseda Bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky Radek Koten se dostane na pořad rádia až koncem listopadu. Senátor Jaroslav Doubrava i přes značný zájem z jeho strany a ze strany posluchačů musí také čekat, až se na něj dostane řada. Stejně jako současný předseda Trikolory Václav Klaus mladší. Žádná z těchto osobností a jejich celá řada nemá takové výsadní postavení jako vy, tedy pravidelný pořad jednou za 14 dní. Pokud se podíváte do našeho programu, uvidíte sám. Ano, máte pravdu.
máme více studií, ale vysílací časy jsou dány. Ani některé další studio by nemohlo vysílat pořad s vámi v exponovaný čas. To zkrátka nejde. Navíc každé studio má jiné programové zařazení. My neděláme rádio amatérsky. Máme dlouhodobě vypracovaný dramaturgický plán, vysílací schéma a rozdělené kompetence, které dodržujeme. Mohu využít svého práva majitele rádia, ale nedělám to. Takže vám mohu slíbit, že pokud by někdo z dlouhodobě plánových osobností z jakéhokoliv důvodu vypadl, například nepot, nemoc a podobně, budete první, na koho se budu mailem obracet s dalším pořadem mimo dlouhodobý plán. Bohužel týden se nedá natáhnout a vysílat tak skvělý a důležitý pořad, jaký je ten váš, v čase, kdy jsou lidé v práci, nemá smysl. Poslouchané pořady jsou pouze v prime time, tedy večer. Minule mne velice mrzelo, že jste měli vypnutou elektřinu do poslední chvíle. Do poslední chvíle jsem doufal, že vám ji zapnou, proto jsme ani nezvali jiného hosta. Dokonce jsme posluchačům hráli písničky připravené na váš pořad, takže bych vás poprosil o zaslání dalších. A téma na pátek. Samozřejmě CERN, lidé to chtějí, ale také bychom si mohli popovídat o 30 letech od změny režimu, co nám ta doba dala a co nám vzala, prostě zhodnotění o něch 30 let. Samozřejmě počítám s vašimi aktualitami a připomínkami. Moc se na krásné povídání s vámi těším. V úctě, Vladimír Kapal. Tak vážení, řekněte mi jednu věc. Z tohoto mého mailu vyplývá, že jsem zrušil pořad pana Doležala. Zaznamenali jste, ten mail vám můžu komukoliv přeposlat. Kdo si o něj řeknete, můžu ho přeposlat. Já se nemám čím tajit. Já jsem zvyklý hrát na rovinu. Je tady jediné slovo? Naopak. Vyšel jsem mu vstříc panu Doleželovi, když jsme se domlouvali po té přestávce zásluhou Soni Zikmundové, tak jsem navrhoval panu Doležalovi, tak jako každému našemu hostu, v průměru jednou za měsíc. Pořád jednou za měsíc. Pan Doležal nechtěl. Pan Doležal chtěl častěji. Tak jsem řekl, dobře, jednou za 3 neděle, a ani tomu nestačilo. Chtěl jednou za 14 dní. Udělal jsem tu výjimku, a jednou každý obtýden tady pan Doležal byl, vždycky v pátek. Pátek bylo taky jeho přání, protože byl proti panu VK na svobodném vysílači. A to je ten, podle mého názoru, to je ten kámen úrazu. Proto on chtěl být každý pátek u nás na rádiu, aby konkuroval svobodnému vysílači a panu VK. Aby ukázal, že on je lepší. Takhle si to myslím. Jenomže, vážení přátelé, zatímco na svobodném vysílači ten pátek je mnohem a mnohem nejvíc poslouchaný, tak pan Doležal měl vysokou poslechovost, ale zdaleka ne nejvyšší. Zdaleka ne nejvyšší. Tam byly poslechovosti daleko vyšší. A proto mě nejvíc se rozesmála nějaká ze Slovenska posluchačka, a já to řeknu tak, jak si to myslím, vyloženě Pipina, která řekl, tam napsaná na Facebook, a zase mi to tady někdo, no Martin Dukát mi řekl, že to tam psal, já tam nechodím. Udělala jsem si statistiky na YouTube a nevypadá to, že by byl pan Okamura nejsledovanější. Tato Pipina vůbec netuší, že sledovanost našich programů na YouTube je pouze promile z posluchačského zájmu. Maximální míra posluchačů poslouchá na našich stránkách, z našich stránek, kde to hraje. A na YouTube to je jenom takové, jako řekl bych, podpůrné. Tam je promile. Jestliže tady je 10 000 lidí a tam je stovka, tak si spočítejte, kolik to je. A ona si z toho dělá statistiky. Víte, já se tomu musím smát, pak zase někdo mi píše, že jsem arrogantní. A co mám říkat jiného, když tady to píšou lidi, kteří tomu vůbec nerozumí? Nebo když nám radí lidi, kteří tomu vůbec nerozumí, nikdy to nedělali, ale jsou chytrý, jak rádio. Takže takhle to bylo. Nikdo panu Doležalovi naopak, zopakuju ještě jednu. Minule mne moc mrzelo, že jste měli vypnutou elektriku.
Do poslední chvíle jsem doufal, že vám ji zapnou a proto jsme ani nezvali jiného hosta. Dokonce se posluchačům hrály písničky připravené na váš pořad. Takže bych vás poprosil o zaslání dalších. A samozřejmě počítám s vašimi aktuality a moc se těším na krásné povídání. To jsem psal, prosím, a odpověď byla, na, to tady nemám, samozřejmě z toho Facebooku, ale odpověď byla v tom smyslu, za prvé ani mě nenapsal mail, že pořad ten, o kterém jsem tady hovořil, toho 4.11., takže ho zrušil. Kdyby mi to neřekl Martin Dukát, tak já jsem pana Doležela normálně volal, já jsem netušil, že se něco děje. A proč? Protože jsem nevyhověl jeho egu, aby tady byl každý týden, ale toto rádio je naše rádio. Tento projekt jsme vypracovali od nuly my. My rozhodujeme o tom, kdo, kdy a jak tady bude. A já se domnívám, že pořad s panem Doleželem jednou za 14 dní byl plně dostačující. Plně dostačující. A nebyl schopen, prosím pěkně, ani mi napsat na ten mail, že ten pořad ruší. Kdyby Martin Dukát nesledoval Facebook, tak jsem to netušil. Tomu se říká chucpe, víte? Sprosťárna. A je to už podruhé. A já jsem měl zásadu, že kdo tě jednou zradí, s tím člověkem už si nezačínej. Protože jestliže tě někdo zradí poprvé, je to jeho vina. Ale jestliže tě zradí podruhé, je to tvoje, teda moje vina. Protože jsem ho neměl už brát. Člověk, který zradil jednou, zradí podruhé. Člověk, který nám udělal jednou podraz, udělal nám podraz teď podruhé. A proč? Že nám chtěl diktovat, kolik pořadů bude mít na našem rádiu. Vážení, takoví lidé už tady jednou byli, kteří nám zase diktovali, kdo tady smí mluvit v rádiu a kdo tady nesmí mluvit. A jestliže ten docent Valenčík se tady chce vystupovat, takže se musí omluvit. S těmi lidmi jsme udělali krátký proces, protože nikdo nám nebude poroučet, kolik a jaké pořady máme dávat a s kým dávat. Dostal taky jsem potom četl, Martin mi tam přeposlal nějaké ty komenty, že jsme ho urazili tím, že jsem řekl, že kdyby někdo vypadl, to byla prosím pěkně nabídka na víc pořadů. On tam psal, že mě žádal o extra pořad. Slyšeli jste v jeho textu, mailu, který jsem dostal od něj, jedno jediné slovo o tom, že chce mít jeden extra pořad? Já jsem to tam nikde nečetl. Já jsem tam četl, že ho chce mít každý týden. A to zase nechci já. Protože, a další věc, co mi tam taky lidé psali od nich. Já věřím, že má hodně příznivců, prosím, ale není to nosný program našeho pořadu, našeho rádia, protože my nejsme ezoterické rádio. A psali mi tam, no, on ten Kapal o tom CERNu nic neví, proto taky mlčel. Další písatelka, další slepice. Kdyby nás poslouchala, tak by zjistila, že když hovoří host, já vždycky mlčím. Já nikdy neskáču do řeči. A když, tak jenom výjimečně, když už hovoří ten host dlouho a točí se v kruhu, a protože to nemám sám rád, tak to taky nedělám. A proto jsem to nedělal ani panu Doležalovi. Nehledě na to, že o tom CERNu opravdu nic nevím a taky jsem to tady veřejně do rádia říkal. Já o tom vím jenom, že to je největší urychlovač částic na světě, že měří snad 7 kilometrů, že se je dvojnásobné ještě nebo ještě větší urychlovač staví v Číně a že varoval Stephen Hawking, že by tam mohly při tom provozu vznikat takové miniaturní černé díry, které by se mohly spojovat. To je jediné, co jsem o tom věděl. Ale abych tvrdil, že oni chtějí otevřít bránu na Saturn, kde sídlí Satan a takovéhle věci, no to jsem komentovat ani nemohl, ani nechtěl. Protože to jde mimo mne takovéhle věci. Bohužel některým lidem se to líbí. A právě proto, že pan Doležal svévolně zrušil pořad, aniž by se mu cokoliv stalo, mimo toho, že jsem mu nevyhověl,
aby tady byl každý týden, tak zruší pořad a přestane tady vysílat. Je to moje vina? Já si myslím, že není. Protože ještě by se stala jedna věc. Víte, že když tady byl kdysi a dlouho každý pátek pan VK, tak pro mě to bylo utrpení. Mě to nebavilo. Poslouchat každý týden stejný řeči. Já mám rád pestrost. Já mám rád jiná témata, různorodost. A ne každý týden slyšet jedno a to též. Proto se bráním pravidelným pořadům každý týden s výjimkou tohoto pořadu. A potom jsou to pořady třeba ty publicistické, které jsou zase o něčem jiném. Ale mám teď na mysli pořady z hosty. Já si myslím, že nikdo panu Doležalovi nijak neublížil. Ten pátek, co tady byl Josef Skála, mimochodem pořad považuji ten pořad s Pepikem Skálou za mnohem, mnohem kvalitnější, než by byl pořad s panem Doležalem. To je moje osobní názor. Takže nemusíte se mnou souhlasit, ani to nechci. Ale to je taky jediné, co můžete. A bylo to hodně poslouchané. Bylo to stejně poslouchané, jako byl pan Doležal naposledy, když tady u nás byl. Stejný počet posluchačů. Takže tady vlastně vidíte, vážení, že není pravda, jak to tady někteří mi psali, proč jsem zrušil pořad panu Doležalovi. Nic jsem nezrušil. Za prvé, on nežádal o žádný extra pořad, to na svým webu lže, protože jediný mail, který jsem kvůli pořadům dostal, jsem vám přečetl a tam nebylo jediné slovo o extravním pořadu, protože kdyby tam napsal, že by chtěl nějaký extra pořad, výjimečný, tak bych mu vyšel vstříc. To tam nebylo napsáno. On chtěl pravidelný každý týden, že to chtějí posluchači. To můžou chtít, ale rozhodujeme my. A já jsem mu to vysvětlil. A on tam potom napsal, že jestli pan Kapal dal přednost politikům přede mnou, no tak já tam vejít nemusím. Tak tady nebudete, pane Doležale. Protože já opravdu dávám přednost politikům, kteří žijou v České republice, kteří tady ovlivňují život nás, lidí, žijících v této zemi a naplňují podstatu našeho rádia. My když jsme v listopadu 2015, jsou to teďka 4 roky to budou, tak je to 16. listopadu, budeme mít 4 roky, co vysíláme tady na tomto rádiu, tak jsme řekli, že jsme politické rádio. Že nebudeme dělat žádnou ezoteriku, že nebudeme dělat žádné šamanizmy a já nevím, tyhle ty okultní vědy a tyhle ty pavědy. A toho se držíme celý 4 roky. Takže všichni, kdo jste mi psali, uráželi a nadávali, tak jste mimo mísu. Buď vůbec nečtete, co se píše, a znova říkám, já bych si nikdy nedovolil soukromý mail zveřejnit, aniž bych se toho pisatele zeptal. Pan Doležal to dělá mírných stýrných normálně. Takže i to o něčem vypovídá. Já bych si to nedovolil. Nicméně mě by to nevadilo, já nemám co skrývat. Ale buď ti to lidé, kteří takhle na mě nadávají, neumí číst, nebo nerozumí psanému textu, a nebo jim je to jedno a vůbec to nečetli, jen když si do toho Kapala můžou kopnout. Jenomže vážení, vy, kdo do mě kopete, tak mi nestojíte ani za to, abych vám odpovídal. Spoustu takových hnusů rovnou házím do spamu. Ani to nečtu, jenom ty nadpisy, co tam je vidět. Protože my vysíláme pro vlastence, my vysíláme pro lidi, kteří žijou v České republice a kteří tady chtějí žít v lepší situaci, než tady jsme. Tak já si myslím, že jsem to jasně vysvětlil. Nikdo pana Doležala nerušil. Pan Doležal, aniž by to napsal, a znova to opakuji, aniž by to napsal do mailu mně, tak to napsal na nějaký Facebook, kam já vůbec nechodím, že ten pořad ruší, že pořady s námi ruší a že to bude dělat někde na YouTube, ať si je dělá, kde chce. Tady už tu chybu neudělám. Udělal jsem jednou tu chybu, měl jsem být důsledný a své zásady dodržovat a jak vidíte, vážení přátelé, tak ty zásady se potvrdily, opět se potvrdily. Kdo jednou podrazí, podrazí po druhé, po třetí, po každé.
Já nikdy nikoho nepodrážím. Nikdy nikomu jsem neodmítnul tady vystoupit, pokud to nejsou vyložení provokatéři, anebo lidé, se kterými se naprosto názorově neschodnu, protože nechci dělat kontroverzní pořady, nechci dělat pořady, kde bych griloval ty návštěvníky, ale i tak na příkladu pana Hanika, který o to stál, tak jsem to udělal, i když jsem s ním hrubě nesouhlasil. A další, co tady psala mi nějaká paní, že vyhazuju lidi z telefonu. Prosím vás, napište mi někdo, koho jsem vyhodil, když mi jsem volal. Když jsem volal třeba 7-8 lidí najednou, anebo když host tady je a hovoří, a já ten telefon nevemu, protože když hovoří host, tak se do toho nedá mluvit. To je celkem jasné, ten host má vždycky přednost. Ale že bych někoho s ním mluvil v poslední době a já ho vyhodil, ta paní zřejmě asi poslouchá něco jiného. Tak, vážení přátelé, to je tohleto. A já tady nejdu, teď ještě přejdu k jedné věci. A to je, co jsem dostal tady. Dneska mi přišlo od našeho posluchače, přečtu to, protože to dneska si tady pereme prádlo. Dobrý den, pane Kapale. Nedávno jsem opět narazil na zmínku o vašem rozhovoru s Janem Schneiderem. Záznam jsem si přehrál a zjistil jsem, že s tím člověkem se nedá rozumně diskutovat, snad kromě první půl hodinky. Všechny názory, které se mu nehodí, hned zpochybní a není ochoten se nad nimi vážně zamyslet. Někdy popíral i jasná fakta, jako například, když jste se mu zmínil o uprchlících v Izraeli. Prý vůbec žádní neexistují. Přímo se vám vysmíval, že máte izraelské pohraničníky za hlupáky, kteří si nedokáží ochránit hranice. Podíval jsem se na internet a našel jsem tam článek z té doby, z 5.9.2017, a v tom se píše, v Izraeli žijí tisíce afrických běženců, pocházejících zejména z Eritreje a Sudánu. Nevěřil jsem svým očím, spíše svým uším. Ten člověk vám klidně lhal v přímém přenosu. Každý si tyto zprávy ještě dnes může ověřit. Byla jich celá řada a pocházely přímo z izraelských zdrojů. The Times of Israel a Jerusalem Post. Je jasné, že pan Schneider patří k lidem, kteří pod záminkou ochrany lidských práv odmítají bránit Evropu a tím podporují její islamizaci a afrikanizaci. A to přesto, že dobře vědí, že klidné soužití s větší muslimskou menšinou není možné. V Izraeli je to jasně vidět. Je to život v neustálém strachu a na pokraji občanské války. Takovou budoucnost nám připravují zastánci multikultury. Je dobře, pane Kapele, že jste ten rozhovor neukončil a umožnil jste panu Schneiderovi, aby se představil v plné parádě. Každý se dnes může přesvědčit, co je zač. Pořad je z 5.9.2017 ze studia Beta. Vřele doporučuji. Srdečně zdraví Karel z Prahy. Já bych, vážení přáteli, dodal. Bratr pana Schneidera je vysokým pracovníkem Aspen institutu. Myslím, že nemá cenu dále hovořit. Tak. Další. Dobrý večer, pane Kapale. Nejdříve vám chci poděkovat za perfektní práci. Miluji vaše pořady z historie i z hosty. Musím pochválit i pana Votavu ze studia Kalich. Myslím, že přesně toto chybilo rádiu dokonalosti. Perfektní písničky, fejenony, zajímavosti a tak dále. Zkrátka super. Právě proto jsme pana Votavu chtěli. A moc. Škoda jen, že je to pouze 2 hodinky. Prosím vás, pan Votava má možnost si vzít víc času. Je to všechno jenom na domluvě a zatím to bylo zkušební vysílání, protože ještě technicky není zcela vybavený. Až bude, dostane technicky vybavený, ono to totiž není nic laciného a musí se to pořídit, tak samozřejmě bude pan Votava dělat ty pořady ještě zajímavější a dokonce bude dělat pořady i interaktivní, takže mu budete moci volat. Tak. Zmiňoval jste se v některém pořadu něco o Joe Doležalovi. Chápu, že témata, které jste porobírali, byly těžké na vysvětlování. Ale mě se pan Doležal poslouchal velice těžce.
Rozhodně nepatří mezi mé oblíbence. Za to Koller, Hampl, Chytra, Konvička, to je jiná liga. Prostě děkujeme vám, díky za naše rádio. Pan posluchač Jan. Takže to děkuji za to. A tady nám jsem dostal od naší posluchačky upozornění, co se děje v Dánsku, takže já jsem tam, no posluchač to byl, já jsem napsal, že jsem o tom nic nevěděl, nicméně jsem si to teď ještě před pořadem zjišťoval a je to přesně, v Dánsku se, vážení přátelé, děje to, před čím jsem tady upozorňoval se svými hosty mnoho a mnohokrát, a to už od roku 2015 a dokonce už v roce 2014 ještě na Svobodném vysílači jsme upozorňovali na nebezpečí ohromné vlny migrace. A tehdy nás nazývali, že jsme poplašné zprávy a blázni a xenofobové a rasisti, já nevím, co ještě. Je to tady. V Dánsku totiž vládne pouliční válka. V Dánsku, já si to tady jenom otevřu, tak naše média o tom nenapsala ani slovo, proto jsem o tom nevěděl. Na Slovensku tam to běželo, dokonce to dávali i záběry z ulice. Tak a tam je takzvaný nízkofrekvenční džihad, to znamená, že to není džihad arabský, ale je to džihad z muslimů, kteří pocházejí v podstatě ze střední východ až Pakistán a severní Afrika. Takže to jsou lidi, kteří tam žádnou válku nemají. A co tam dělají? Tisíce incidentů zahrnující uvolněné šrouby kol na vozidlech, velké kameny, traverzy nebo barely s olejem házené z dálničních příjezdů a tenké ocelové dráty napínané na cyklistických cestách nebo stezkách, které mají stínat hlavy nic netušícím cyklistům. Tak toto vše rozšiřuje mezi Dány rostoucí pocit hrůzy a můžu říct, že už jsem zaznamenal dvě úmrtí, jeden kluk a jedna holka cyklisty, kterým takhle natažený tenký drát v lesní cestě nějaký stezce, tak jim doslova uří z hlavu. Tak a to jsou právě ty, kteří neprchají před válkou, chtějí to ovládnout. A dokonce v Kodani se střílí do lidí a zabíjejí se jinými způsoby a většinou jsou zaměřeny na mladé muže. To znamená ve snaze, aby eliminovali eventuální odpůrce v té válce. Tady mluvčí dánské většinové vládní strany Liberál Venstre Preben Bang Henriksen je zděšen tak rychlým poklesem bezpečnosti na veřejných prostranstvích ve dříve bezpečném klidném království. Neměli jsme od policie taková varování od druhé světové války. To varování znělo, vážení přátelé, aby ti policisté, mladí lidé vůbec nevycházeli osamoceně na ulici i přes den, chodili ve skupinkách a jakmile by uviděli nějaké tyto bandity, tyto vetřelce, tyto vrahy, tak aby se radši zdejchli. Takže to označují někteří politici za katastrofu. A to je fakt. Po celý leta, když se ty kritici islámu a kritici muslimské emigrace varovali před nezodpovědnými liberálními politiky, kteří prosazují přijímání migrantů a zejména uprchlíky z islámských zemí, tak nám nadávají všem. A dánský policisti na to úplně kašlali, jako na to kašlala vláda. Takže teď budou muset ve snaze, a teď oficiální prohlášení, že ve snaze omezit zhoršení bezpečnostní situace a špatného stavu právního státu, dánský parlament souhlasil s tím, že bude na domácím území nasazena armáda. Já se domnívám, že ta armáda bude mít ostrou munici. Takže tady aspoň vidíte, že my, když jsme už v roce 2014 a od 16. listopadu 2015 jsme to říkali už i na Svobodném rádiu, když jsme varovali před tím, že se toto bude dít, protože už v té době jsme znali, nebo aspoň já jsem znal knížky Billa Warnera, tak se nám nadávali, tak se nám smáli, nadávali nám tyhleti
sluníčkářský pisálci. Takže vidíte, kdo měl nakonec pravdu. Toto nečeká jenom Dánsko. Toto čeká severské země, Belgii. V Anglii tam už je ta ztracená, tam už v 8, 9 velkých městech vládnou muslimové. Tam už je to úplně ztracené. Ale u nás jich tady tajně máme na 200 tisíc, prosím vás. Ale nemluví se o tom, ale všichni vidíme. Všichni vidíme, ve větších městech jsou. V Praze, v Brně, v Ostravě, v Olomouci, tady na Kladně, jsou tady. Nic nedělají, mají prachu, protože dostávají těch 21 tisíc korun na osobu a měsíc. Protože to už platí asi 4 roky. A politici nic. Jediný SPD bubnuje na poplach a proto ho musí umlčet. Proto se honem teď udělalo průzkum veřejného mínění, že by se nedostalo SPD ani do sněmovny. Prosím vás, kdo ještě může věřit takovým lhářům? Teď to je normální, že se tam lže. Potřebují jenom ty malověrné, kteří pochybují, tak potřebují od SPD odradit. Teď je to jasné jako facka. Tak vemu další, teď mail. Píše Tomáš v řadu republiky, tedy z Prahy, že poprvé nesouhlasí s mým názorem z komentovaných zpráv ohledně slovenských prezidentských voleb. Kotleba jako prezident by nebyl tak nebezpečný. Asi jako u nás pan Zeman by maximálně byl, myslím. Proto bych řekl, že ho možná takticky liberálové natlačili do kandidátky, aby rozdělili vlastenecké hlasy při prezidentských volbách na polovinu. Tak to vidím jako velkou chybu, že kandidoval naprosto beznadějně. Pokud by se stal prezidentem pan Harabín, tak ten tvrdil, že už má dopředu připravené dopisy do EU, OSN, kterými by právně vyvázal Slovensko ze všech smluv, Istanbulská smlouva a tak dále, které slovenské sluníčkářské vlády stejně jako ty naše podepsali. Tam bylo hlavní nebezpečí a tohle by minimálně 5 let práce, sil, zla zcela zničilo. Takže, pane Tomáše z řadu republiky, liberálové takticky Mariana Kotlebu nikam netlačili. Protože máme informace zevnitř Kotlebovy lidové strany, naše Slovensko, tak víme, že to bylo rozhodnutí členské základny této strany, aby šel Marian Kotleba do voleb na prezidenta republiky. Žádní liberálové ho nikam nenatlačili, bylo to rozhodnutí strany. My, pane Tomáši, máme poněkud více informací, protože se s lidmi, kteří jsou v tom víru dění, stýkáme. Tam byl větší problém, o kterém jsem hovořil. A zase, během začátku volební kampaně, nebo během volební kampaně, když byly známy první odhady, tak Marian Kotleba pana Harabína dvakrát, vážení přátelé, dvakrát písemně žádal o schůzku s tím, že mu chtěl nabídnout, že se vzdá kandidatury a v své příznivce a voliče požádá o to, aby své hlasy dávali právě panu Harabínovi. Tedy chtěl pan Kotleba udělat to, co udělala Pegida v Bundesvolbách v Německu. Že se vzdala kandidatury. Kdyby pan, a to už byl kandidátem, to už běžela kampaň, to bylo gesto. Víte, co by to znamenalo pro lidi? Kdyby Kotleba se vzdal kandidatury na prezidenta a podpořil by Harabína, Čaputová by nebyla prezidentkou. A víte, co se stalo, pane Tomáši? Dvakrát pan Harabín na písemnou žádost o schůzku neodpověděl. Dvakrát. Já se vůbec nedivím, že nakonec pan Marian Kotleba se tedy namích a šel do těch volek, ať to dopadne, jak to dopadne. Protože kdyby býval nebyl pan Harabín tak namyšlený a jistý svým úspěchem v prvním kole, tak by se určitě choval jinak. A proto jsem včera v těch komentovaných zprávách říkal, že to bylo pozdě. Protože ta Čaputová tam vůbec nemusela být. Ta loutka, vymyšlená panenka,
Vůbec by ta nemusela být, ale pan Harabín udělal zásadní a tragickou chybu a Slováky to bude moc a moc mrzet. Takže nemusíte se mnou, pane Tomáši, z vředu republiky souhlasit, ale toto jsou fakta, prosím. A já už jsem mi tady říkal, když jsme se bavili s Tomášem Vandasem, tak o tom jsme tehdy hovořili, že dvakrát žádal o schůzku Marian Kotleba pana Harabína, ten na to nereagoval. Tak tady mi Křemeňák píše, že začíná pochybovat o SPD. Tak, že mu připadá, že nějak vyprchal, že to potkalo i Herta Wildersa. Tak, vážený pane Křemeňáku. Herta Wildersa se odrovnal mainstream přesně tím způsobem, jako se snaží odrovnávat SPD. A protože i v Holandsku byli pochybovači, kteří říkali, on ten chlas vyměknul, on nevyměknul, ale bylo to k tomu tak směřováno mainstreamem. A bohužel se tam objevila jiná vlastenecká strana, tak ti lidé, kteří byli zblblí mainstreamem, který bojoval proti Hertu Wildersovi jako jeden největšímu nepříteli, ti muslimský vítači, tak ti lidé od něj odešli k tomu druhému. A jak to dopadlo? On se sice před volbama tvářil jako vlastenec, jako odpůrce islamizace, ale teď souhlasně hlasují jeho poslanci, v některých výjimkách, pravda, souhlasně hlasují s těmi vítači. Takže toto je přesně ve stylu toho serešovského scénáře, jak se likvidují strany. Ti, kteří jsou stoprocentně přesvědčení, že to SPD myslí dobře, tak na tyhle ty zprávy, na ten Aeronet, který tady je jenom proto, aby škodil SPD, tak na ten Aeronet a na ten mainstream nedají vůbec žádnou, nedají tomu váhu. Ale oni přesně útočí, oba dva, jak ten mainstream, tak tenhle ten, na ty, kteří jsou malověrní, kteří věří lžím, protože uvědomte si, vážení, kdo jste nikdy nebyl v žádné politické straně, nedělal jste tu politickou práci, tak neexistuje jedna politická strana na světě, která by neměla vnitřní rozpolcenosti, která by neměla různé směry, výměny názorů. To je všude na celém světě a v každé politické straně. Zákonitě to musí být i v SPD. Jedná se o to, aby ti, kteří jsou na čele, kteří rozhodují, aby táhli za jeden pro vás. A to, jak jste tam se tady psal, že Tomio Okamura udělal chybu, že zveřejnil tu aféru s panem Volným, zase nejste informován, anebo si to nepamatujete. Tomio o tom nehovořil, zveřejnil to pan Volný. A teprve potom na to reagoval Tomio Okamura. Já jsem to velmi pozorně sledoval. Takže neplejte si pojmy s dojmy. A co se týče Trikolory, schválně si pamatujte, nebo si to někam napište, dneska máme 11.11., mimochodem je den veteránů. 11.11.1918 v 11 hodin 11 minut byl ve vagoně Champagne podepsána v ukončení první světové války. Slaví se to karafiátem. 11.11. v 11 hodin 11 minut. Takže napište si to datum a napište si tam, že já jsem tady říkal, že v příštích volbách se Trikolora dostane do parlamentu, ale nepřekročí 10%. O tom jsem přesvědčen. Tak, ještě tady mám jeden. Já tady měl ještě jeden mail, kde mě ten náš posluchač mě nadává, že jsem arrogantní a já ho nemůžu najít. Já si to najdu a potom se tomu třeba vrátím. Tak vážení, teďka vemu nějakou tu SMSku, protože jich je tady strašně moc. A dobrý večer. Nejdřív vemu tedy telefonát a potom přečtu tu SMSku. Tak, dobrý večer, slyšíme se.
Tak já se omlouvám, telefony nefungujou. Dobrý večer, dnes jsem slyšel vtip, co už ani vtipem není. Do třídy přijde nový učitel a představí se. Jmenuji se Samír a jsem euroobčan. Následují děti. Jsem Jana a jsem euroobčanka. Já Petr a jsem euroobčan. Tak já zkusím ještě ten telefon, ale znova říkám, telefony asi mi nepůjdou dneska. Tak, neslyším. No a teď teda k tomu, že tam je jeden jediný Čech, že jo. Maminka je Češka, táta je Čech, přátelé jsou Češi. Učitel na to, kdyby byla máma Šlapka, táta Feťák a přátelé Buzranti, co bys byl? No přece euroobčan, odpoví Pepa, píše Jirka z Pardubic. Tak to je pěkné. Tak vážení, znova říkám, netelefonujte, telefony mi nejdou, nevím proč. Zase se to zřejmě nikdy nějak nekouslo, ono to blbne. A jo, já už vím, proč to nejde. Mně se tady zablokoval telefon. A jak se zablokuje telefon, tak to potom blbne. Takže možná teď jsem to opravil, teda opravil. Možná, že to teďka půjde. Nevím, uvidíme. Tak vemu další SMSku. Pěkný podvečer, pane Kapale. Chci jen popřát hodně zdravíčka, protože ten týden bez vás je, jako bychom nežili. Zdraví celá moje rodina, Michal z Brna. Děkuji, pane Michale. Bylo mi opravdu šoufl, abych se vám přiznal. Nejhorší bylo, že jsem dvě noci vůbec nespal a prokašlal. Tak, další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, vydržte, děláte to dobře. Mohou vám nadávat a hanit vás, jsou jich desítky či tisíce, ale těch, co stojí za vámi, jsou 10 000. A bez vás tu republiku nezachrání. Pavel Hamous od Kladna. Pane Pavle, děkuji moc. Tak já, vážení přátelé, teď si uděláme přestávku, protože přece jenom ještě nejsem úplně zdravý a potřebuji si aspoň 10 minut odpočinout a napít se hlavně a potom budem pokračovat v těch SMS-kách, jo? Tak to pustím. Já se omlouvám, že jsem stáhnul nádhernou písničku Hany a Petra Urlichové, já je mám hrozně moc rád a hraju je často. A protože toho tady mám hodně, tak abychom to stihli. V první řadě se vám musím omluvit symbolem 11.11., teda dne veteránu. Nejsou karafiáty, ale vlčí máky. A vysvětlím, proč mám zafixované karafiáty. Protože jsem jako zastupitel chodil k pomníku těch padlých, hlavně v první světové válce, ale i v druhý. Těch první světové války, ty jsou v každé vesnici ty pomníčky, tak jsme tam dávali 11.11. v 11 hodin, 11 minut, jsme tam dělali takovou akci, byl jsem tam asi 10krát. A platí to od roku 2001, myslím, jsme to přijali. No a protože vlčí máky jsme nikdy nesehnali, tak jsme tam dávali karafiáty. Proto teda mám zafixováno a teď děkuji Soně, že mě upozornila, že jsem říkal tady blbosti, ale já to mám zafixovány, protože jsme tam ty vlčí máky zkrátka nesehnali. Takže asi k tomu. Tak, teďka bych chtěl poděkovat naší posluchačce Vandě. Když jsme tady v pátek hovořili s Pepou Skálou o těch sebevraždách, že nejsou statistiky, tak ona mi napsala, že to dohledala. A tak já jí moc krát děkuju a jenom tady řeknu za poslední 3 roky, kolik tady byly registrovaných, nevím, jestli jsou všechny, ale který tam byly. V roce 2016 bylo v České republice 1316 sebevražd. V roce 2017 1395. V roce 2018 352. To znamená, že to je průměru necelých tedy 1400, ale nejvíc sebevražd bylo v roce 2010 12. V roce 2012 to bylo 1647 sebevražd. A dneska jsem četl jenom tak mimochodem, takže paní Vando, ještě jednou děkuju. Dneska jsem četl, že někde se skočila 45-letá matka se 17-letým synem ze 7. patra
a v Praze 38 zemřeli a v Praze 38letý chlap taky pán zemřel. Takže je to strašlivé čísla jsou to. Tak a jdu na další SMSky. Je jich tady hodně. Dobrý večer, pane Kapale. Ezoterika není duchovno. Naopak od něj odvádí. Ač nezdílím dogmata církví, cítím, že přišlo správně, že pan Doležal skončil. Ano, mluvil poutavě, ale je to jen změť polopravd, ale lidé potřebují pravdu. Děkuji za vaši bělost a přeji hodně sil, Oldřich z Prahy. Domobrana z Braslav. Pane Oldřichu, děkuji hlavně za to, že jste v domobraně, protože já si vás velice vážím. Jste lidé na stejném, myslím, proudu jako my. Chcete pro tuto zem něco udělat. A já nevím, jaká jste domobrana, ale měli jsme tady šéfa nebo velitele Národní domobrany Marka Obrtela, bude tady zase za nějaký čas, ale chci sem pozvat i velitele zemské domobrany pana Ivo Gece, takže nevím, z které jste domobrany, ale každopádně si vážím všech lidí, kteří chtějí pro tuto zemi něco udělat a chtějí ji bránit. Já patřím taky k ním. Tak co se týče pana Doležala, tak ano, on vyprávěl velice poutavě, to jako je pravda, ale jak říkám, já o tom, jestli na Saturnu Satana, že bude zhmotněnej jsem a takový, to jako já tomu nerozumím, takže já jsem to moc nebral. No a hlavně, víte, nejvíc mě osobně totiž nejvíc mrzí jedna věc, jak jsem četl tady ten můj mail, tak poslouchá nás hodně lidí nás poslouchá teď, tak mi řekněte, jestli tam bylo něco urážlivého, jestli tam bylo něco, co by mohlo pana Doležala urazit tak, že zrušil pořady a skončil. Ale hlavně, proč píšou jeho příznivci nenávistné, urážející zkazy na Facebook a na maily na mě, když já jsem přece nic neudělal. Já jsem jenom nechtěl podlehnout diktátu, že si nebude pan Doležal poroučet, že tady bude každý týden. Já jsem na to alergický, když mi někdo takhle poroučí. A znovu opakuji, kdyby přišel normálně a řekl, já bych chtěl mít extra pořad za ten, jak jsem nemohl mít, když mu vypli kvůli požárům proud, tak bych to udělal. Tomu věřte. A ještě jedna taková věc. Napsal mi jeden člověk, že výmluva, že pan Doležal, jak tady nebyl a měl tady být, tak výmluva, moje výmluva, že nešel proud, je hodná žáka čtvrté třídy, mi napsal. Tak já teda nevím, jestli on má uvažování žáka čtvrté třídy, ale ani to ne, protože jestliže jsem řekl, a všeobecně to bylo známé i z mainstreamu, z televize, všude, že v Kalifornii řádí požáry, že jsou tam stovky tisíc lidí evakuovaných, bylo tam, já nevím, 130 tisíc, myslím, evakuovaných, a že pan Doležal sám psal, já bych to našel tady ten mail, že mu vypínají proud, takže ten pořad asi nebude moc provozovat, tak nevím, proč píše mně, že já mám výmluvy žáka čtvrté třídy, že pan Doležalovi nešel proud. Tady aspoň vidíme úroveň těch některých lidí. Dobrý večer, další SMSka. Nezdílím názor posluchačů lačnících po panu Doležalovi. Jakožto vystudovaný fyzik vám musím říci, že pořady typu pohádka o CERN úroveň vašeho rádia jen schazují. Vašim posluchačem jsem se stal díky hostům, jako je pan Koller, Krejčí a podobně. Těžko, ale přesvědčím nějakého technika či fyzika, aby vás bral vážně ohledně informací pro něho neznámých, když na vaší vlně uslyší volovny ocen. Zdraví, Vicky. Já vám děkuju, pane Vicky. Já mám totiž stejný názor. Já nejsem fyzik a vůbec tomu nerozumím, ale jak říkal, už jsem to několikrát, ty pohádky o tom Satanu na tom Saturnu, jak ho chtějí zhmotnit a takovéhle věci, to mi tak jako šlo proti srsti. I když na druhou stranu vím, a je to ověřené. A je to ověřené i ze Spojených států, a to jsme tady slyšeli taky,
že existují spolky satanistů, kteří se scházejí, dělají satanské rituály, dokonce jsou tam lidské a dokonce dětské oběti, a víme o tom, že se tam nakonec museli oddělat toho amerického milionáře, teď mi vypadlo to jméno, který na tom svém ostrově tohleto provozoval. Hlavně s dětmi to tam dělal, to byla pedofilie, ale vím, slyšel jsem o tom, že, a už jsme tomu o tom taky hovořili s někým, Pizzagate, že to kamuflovali jako na roznášku pici a byly tam právě i ty děti a byly tam nějaké oběti a takovéhle věci. Jsou za toho zapletený Clintonovi, je do toho údajně zapletená dokonce britská královna a já tomu do tomu věřím, protože o tom psal i knížka, v knížce jsem četl, co nesmíte vědět, tak o tom se to psalo taky. Takže ano, já o té fyzice moc nevím, ale četl jsem, že ještě když žil pan Stephen Hawking, který před pokusy jako je CERN varoval právě kvůli tomu, kvůli nějakým těm černým dírám. Tak, ježiš, to je SMSek. Pozvánka na pražskou a sobotní akci pořádanou dělnickou stranou. Akce pod názvem Inventura 30 je vlasteneckým setkáním formou přednášky a besedy s představiteli národních stran, spolků, organizací a nezávislých médií. Cílem tohoto setkání k výročí 30 let od takzvané sametové revoluce je zhodnotit polistopadový vývoj naší zemi od roku 89 až po současnost, a to z různých úhlů pohledu. Svou účast přislíbili Petr Hampl, Zdeněk Kytra, představitelé Svobodného rádia a samozřejmě Tomáš Vandas. Díky za přečtení, Marek Nechala, dělnická strana. Já jsem se uvolil, když mi Tomáš volal, že tam za Svobodné rádio vystoupím s takovým krátkým projevem a s osobní zkušeností a budeme z tohoto, bude to teď 16. v sobotu od 10. hodiny a budeme z tohoto setkání dělat přímý přenos. A pro vás, kteří jste v Praze anebo poblíž Prahy, tak ta inventura se koná v budově ČSVTS Novotného lávka 200/5 Praha 1, sál číslo 319 a začátek je naplánován na 10. hodinou. Píše a další tady mám, tady zase co se týče paní Čaputové. Ta Čaputová má za řekou Moravou novou přezdívku Miss Mossad, Marek od Pardubic. No, taky jsem to četl. Pane Marku, děkuju, že ona tam byla dosazená právě i přes tuto tajnou službu. Tak svrátím se k tomu, kdo z vás, k Markovi Nechalovi, kdo z vás, vážení přátelé, bude mít čas na tuto sobotu, tak bych byl rád, kdybyste se tam přišli podívat, poslechnout si, protože si myslím, že je potřeba uslyšet pravdivá slova. A tam bude pravda zaznívat. Tak další SMSka. Zdravím vás, pane kapele, jste hrdina, nechte se odradit, ale ne. Jestli se takto Joe chová i ke svým klientům v USA, tak potěš pámu. Nedělá tam spíš někde u pumpy jako Kiska a tady se vytahuje, že je právník? Ty jeho 5G řečičky mě nikdy nebrali, moc vám fandíme, Svobodné rádio je nejzdravým, Petr z Prahy. Takže já nevím, pan má nějaké studio, pan Doležel, ale to je jeho věc. V podstatě on má právo jako každý host tady říkat, co chtěl, ale nemá stejně jako žádný host právo nám diktovat, co máme dělat a co nemáme dělat. A máme těch hostů našich hrozně moc, to víte všichni. Ani jeden z nich, vážení přátelé, ani jeden jediný z nich, kromě někdejšího našeho hosta pana VK, který byl totéž, který jednou, když jsme tady neudělali pořad pátek s ním, tak se mohl zbláznit, co jsme si to dovolili. A od té doby já jsem ty pořady nedělal rád a dělal jsem to jenom kvůli vám, posluchačům, že jste to hodně poslouchali. Jinak jsem to taky nedělal rád. Tak další SMSka.
Hezký večer, pane kapale. Minulý týden ve středu jsem propásl program s panem Vyskočilem. Moc jsem se na něho těšil, alespoň ze záznamu. Bohužel každý den se dívám a tento pořad, pokud se vysílal, pořád nemůžu v archivu najít. Mohl bych se, prosím zeptat, kde se stala chyba a ještě maličkost. Naprosto souhlasím s panem Janem přede mnou, že pan Doležal se poslouchá těžce. Poslední pořad jsem už vůbec neposlouchal a to jsem naprosto věrný posluchač vašeho skvělého rádia. Moc vás zdravím a ve všem držím palce, Petr Rousínov. Pane Petře, pořad s Ivanem Vyskočilem byl zrušen kvůli mému zdravotnímu stavu, protože jsem nemohl hovořit. A panu Vyskočilu, když jsem se omlouval, tak mu to přišlo velice vhod, protože on říkal, že o tom uvažoval taky, protože ho to postihlo taky. Ale můžu vám slíbit, že jsem se s panem Vyskočilem dohodl, že se tady u nás určitě objeví, příští týden ne, ale přes další týden tady určitě ho poslechnete, protože tak jsme se domluvili. Takže ten pořad nemohl být a v programu bylo napsáno, že dívejte se na programy taky. Na našich stránkách jsou programy na celých 14 dnů a tam bylo napsáno, že program zrušen s panem Vyskočilem, panem Skalickým, byl zrušen program ze zdravotních důvodů. Protože když člověk nemůže mluvit, tak nemůže ani vysílat. Tak další. Dobrý večer, pane kapele. Ten poslední pátek, kdy měl vystoupit pan Doležal, jsem trpělivě čekal na vysílání. Stále to vypadávalo. Slyšela jsem, že vypadl proud. Poslouchat se to nedalo. Výpadek po každých dvou větách. To, jak říkáte, že to zrušil Jou Doležal, jsem se podivila. Něco jsem už zaslechla v pátek, tam jste něco naznačil. Na ty dva pátky sjede jsem se těšila, bylo to o něčem jiném a odinut. Ale nějak jsem čekala víc, on se vždy rozpovídal hodně rozvětveně. Ale někteří hosté by už přece jen mohli přijít na řadu. Například paní doktorka Eleková, doktorka Studnická, které občas připomenete. Děkuji, ať se vám daří i nadále vaší činnosti a též soukromí. Iva, PS, nikdy se nikdo všem nezavděčí. Paní doktorku Elekovou, se omlouvám, já jsem jí chtěl pozvat a úplně jsem na to zapomněl jí zavolat. Já to napravím, určitě napravím a znova se ozvu paní Stunecké, jestli bude mít chuť. Paní Stunecká neměla zpočátku chuť, že prý až na podzim, zkusím to ještě jednou, ale paní doktorku Lekovou taky zavolám. Tak píše mi náš kamarád Pepa Žižka. Ten pan Doležal je opravdu nějaký divný. Není to nějaký americký styl chování? A nebo jen jeho osobnostní rysy? Je mi to líto. Josef Žižka. Pepo, mně to je taky líto, hlavně proto, že mezi slušnými lidmi takovéto chování se označuje slovem chucpe, a nebo, ještě jak ty říkáš, ještě o řád horší, poche. Takže ani já jsem z toho nebyl nějak nadšený, protože hlavně kvůli té formě, kdyby mi to aspoň napsal, nedokázal. Tak, další SMSka. Vážený pane Vladimíre, nenechte se nikým a ničím vyvést z míry. Jsme rádi, že vás máme. Bez vás by tato doba byla dobou temna. Marie, já vám, paní Marie, moc krát děkuju. Ono to opravdu pozbudí to. Kdybych tady měl přečíst některé ty maily, nebo SMSky, nebo vzkazy na Facebooku, tak to byste se divili, co za lidi sem tady píše. A komu vadíme. Dobře, že pane Kapele, prosím, nenechte se otrávit nenávistnými zprávami a pokračujte. Magda Skladna, paní Magdo, my budeme pokračovat. To bychom jim udělali moc velikou radost. Já jsem jenom říkal, že ač mi bylo ten minulý týden špatně, tak na druhou stranu jsem měl zase pohodu. Mohl jsem si konečně vzít večer knížku a číst si. Tak další SMSka. Vážený pane Kapele, z e-mailu, který jste napsal panu Doležalovi, je jasné, že nemůže být ani řeči, že byste mu pořad zrušil. Naopak ještě dostal další příležitost. Nebyl natolik slušný, aby vám na něj odpověděl. Tohle se nedělá. Soudný člověk toto pochopí a jsem ráda, že se to vysvětlil. Ztracená důvěra se už nikdy nevrátí. Budu ráda za dalšího hosta, který bude určitě důvěryhodnější. Přeji vám zdárné doléčení a opatrujte se. Bez vás to bylo hodně smutné. Zdraví Hana z Jižních Čech. Takže paní Hano, děkuji. Já jsem za tu dobu, co vysíláme takhle denně, tak marodil po druhé za těch pět let v podstatě.
Tak doufám, že to teďka zase nějaký čas vydrží. Dobrý večer, pane Kapale, vy se nemáte na co omlouvat vůbec nikomu. Jste dobrý muž, bohužel vás také mnozí dehonestují. Na to nedám, bohužel i takzvaný vlastenci. Moc vás zdravím a držím se svobodným rádiem. Eva Svobodová. Paní Evičko, děkujeme moc. Víte, co se týče těch vlastenců, oni jsou vlastenci a vlastenci. Někteří vlastenci, takhle to řeknu, mezi vlastenci jsou různé povahy. Některým chybí pokora. Myslí si, že oni jsou vlastenci a oni, že jsou, řekl bych, určení osudem, nebo že jsou ti vyvolení, pomazaní pánem a podle toho se tak chovají. Já to nemám rád a řeknu to ještě jinak, já mám rád a když se můžu tady bavit, a taky to děláme, většinou s velmi inteligentními a chytrými lidmi, protože já nějak neumím komunikovat s hlupáky. Neumím. Tak další SMS-ka. Hezký večer, pane Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia. Mám jednu velkou prosbu, a to na všechny posluchače Svobodného rádia. Pokud možno, navštěvujte i zahraniční servery a šiřte informace o dění, jak ve světě, tak i u nás, všemi prostředky. Když na to kašlou mainstreamová média, tak to musíme dělat sami. S pozdravem a přání hezkého večera vám, pane Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. PS, na vašem e-mailu nebylo nic urážlivého. Naopak, hodně jste mu vyhovoval. Děkuji, pane Leoši, a vůbec děkujeme za to, jak se o nás staráte. Jste skvělý chlap, díky moc. Další SMS-ka. Dobrý večer. Teď se ke mně dostala informace, že oba europoslanci za SPD v EU hlasovali pro usnesení, že druhou světovou válku rozpoutalo Německo se Sovětským svazem. Jediná Kateřina Konečná byla proti. Pro boha. Kvůli tomu jsem přece pana generála Blažka do EU nevolil. To si z nás dělají srandu, posluchač Vláďa z Jižní Moravy. Pane posluchači Vláďo, jmenovče, zřejmě jste neposlouchal poslední pořad s generálem Blažkem tady u mě ve studiu Beta Svobodného rádia. Já jsem se ho na to taky ptal. A víte, a ptal jsem se potom i následně na to poslance Ivana Davida, který tady u nás taky byl. Oba dva mi shodně řekli, že v tomto usnesení zároveň bylo i něco, co oni podpořit chtěli. A to, že nesmějí dostat se jako k moci neonacistické a takové teroristické skupiny, které působí různě po Evropě. Pokud by byli proti tomu, tak by zároveň souhlasili s tím, že tyto rasistické, neonacistické skupiny, třeba jako AFD, teda pardon, ne AFD, jak si šmarja, AFD proti ním bojuje, ale ty, co podporuje, je jo, Antifa, já jsem si to spletl, zkrátky už mi to, Antifa. A oni, když chtěli, aby se tato Antifa a podobné nacistické nebo neonacistické skupiny stíhali, tak holt museli překousnout i tu větu, která tam je vždycky tam je něco takového napsané, a že tedy rozpoutal, tam nebylo napsáno, že to rozpoutal Sovětský svaz spolu s Německem, ale že se podílel Sovětský svaz na rozpoutání druhé světové války podpisem smlouvy Molotov-Ribbentrop, tak to tam bylo. A paní Kateřina Konečná lže, když říká, že to tak bylo jinak. Bylo to tam takhle. A vysvětlovali mi to tady oba poslanci. Buď, teď si představte, kdyby oni byli proti tomu, tak by se jim zase řeklo, no tak oni ani nehlasovali proti Antifě, oni nehlasovali proti dalším teroristickým skupinám těch islamistů a neonacistickým skupinám třeba v Belgii, v Holandsku, jak jsou, jo, jenom proto uvědomte si jednu věc. V každém usnesení Evropského parlamentu najdete jedny, a je to dělané schválně. Aby se schválily dobré věci, tak se tam zamontujou věci, se kterými ty poslanci nesouhlasí. Když se tam byla technická, aby se to oddělilo, tak se to zamítlo.
Takže tady paní Konečná záměrně lže. Ona řekla A, ano, oni proto zvedli ruku. A protože tento bod, nebo toto znění, že se Sovětský svaz spolupodílel na rozpoutání druhé světové války podpisem smlouvy Molotov-Ribbentrop, tak to považovali za menší zlo, než kdyby se legitimizovali neonacistické a teroristické skupiny, které v další díle nebo v další textu toho usnesení se to potíralo. Tak, pane Vláďo, vysvětlete mi, jak byste hlasovali. Já zkusím, jestli ten telefon nepůjde. Tak, slyšíme se? Zkusíme to? Neslyšíme. Ne, není to slyšet. Ne, tady se mi seknul telefon a nevím, čím to je a není to slyšet. Tak to musím vypnout. Musím to zjet a nechat opravit. Tak, to bylo tohle, další. Dobrý večer, pane Kapale, sleduji většinu vašich pořadů a pořad s panem Doležalem nepatřil podle mě k těm nejlepším. Zdálo se mi, že pan Doležal stále opakoval a neustále se vracel k věcem, které už říkal. Tím ho nechci nějak podceňovat. Děkuji celému vašemu rádiu za vše, co pro nás děláte. Josef H. Kolín. Víte, pane Josefe, ono to je tak. Pan Doležal má svý ctitele a není jich málo. A když mě Soňa přemlouvala, abych v podstatě, porušil své zásady, že se nebavím s tím, kdo už mě jednou podrazil, takže to bude pro mnoho posluchačů pana Doležala přínosné. Já jsem z jeho vývody některými taky nesouhlasil, nicméně já nejsem ten, který by se s našimi hosty hádal. Takže jsem ho nechával, je to jeho názor. A nebyl to málo sledovaný pořad. Mnohdy, když jsme se nebavili o těch astrálních věcech, které já nemám rád, ale bavili jsme se třeba o tom, jak to vypadá třeba se stavem Donalda Trumpa a s politikou ve Spojených státech, který to tam je opravdu na hranu nože, tak to nebylo zase špatné, protože to byly informace, které se tady k nám zase takhle nedostanou mainstreamu. Takže takhle to bylo takové napůl. Tak zase někdo volá, ale jak říkám, telefon mi nefunguje, musím zjistit, čím to je. Zrovna dneska nevím, čím to je. Nevím. Všechno to je zapojené správně, já to ještě zkusím. Tak slyšíme se. Haló? Ne. Není to vůbec slyšet, je mi to líto. Tak jdeme na další SMSky. Vážený pane Kapale, pan Doležal se dal poslouchat, ale připomínalo to pana VK v Bledě modrém. Nedávno, 28.10., byl v pořadu na Prahu Změn, slobodný vysílač, pan Daniel Solis a mně přišlo škoda, že takový člověk není u vás místo pana Doležala. Pokud byste pro něj našel prostor, rád bych si poslechl víc o tom, co nastínil. Východoindická společnost, opijové burské války a tak dále. Děkuji, Daniel Kahun. Pane Danieli, pana Daniela Solise jsme tady měli v rádiu z počátku jednou a pak jsme ho zvali a on nám odmítl přijít. Tehdy to vysvětloval svým špatným zdravotním stavem. Takže pan Daniel Solis je jedním z nejvzdělanějších lidí vůbec u nás v republice. Telefon na něj máme, tak si myslím, že není nic od věcí, že mu zkusíme zavolat a zeptáme se ho, jestli by nechtěl zase vystoupit. Uvidíme, co nám na to odpoví. Tak mám tady další otázku. Zdravím a Veleskon, pane Kapale, každý den je všude nabízen náš hrdině přetočený komouš a lampasák Pavel. Nabízí ho jako děvku všem, co tomu říkáte, díky krveprísedník Honza Skalup. Mimochodem jsem marodil jako vy a nemůžu se toho zbavit. No mě to, pane krveprísedníku Honzo, mě to trápí už druhý týden. Naštěstí ten kašel jsem už utlumil, taky inhalujeme
této koloidní stříbro, tak možná, že to trochu, ale můžu vám říct, že jakmile si v noci lehnu a ty plíce, ty vlásečnice, jak se tam splácnou, takže kašlu a mnohdy mám záchvat kašle, který nemůže přestat. Trápí mě to taky a navíc občas mě ještě úporně bolí hlava, ale to mě bolelo celé tělo, ty klouby, já se nemohl hejbat, tak to už je naštěstí pryč. Takže snad už to bude lepší a doufám, že i vás to přemůže. A zase, bavil jsem se s jedním lékařem, s Pepou Žižkou, je to pediatr, skvělý pediatr, žádaný pediatr, a ten mi říkal, že už si myslí, že ty chemtrails na tu nemocnost mají nějaký vliv. Nikdy ty chřipky netrvaly tak dlouho a nebyly tak těžký průběh jako teď. Od té doby, co to takhle kropějí. Tak je to možná tím, já už nevím. Ale každopádně to, co tady zlítají, tak to mě vždycky může čert taky vzít. Tak dobrý večer, Milan Stěrlická. Pane Kapal, velice si vás vážím a vašich spolupracovníků. Jste vynikající, skvělé internetové rádio a nejlepší. Pořád vás poslouchám a mluvíte skutečně pravdu. A také vás budu podporovat. Pan Doležal mě opravdu překvapil mizernou omluvou, mohl použít záložní zdroj. Těším se na další pořady, jste super. Já nevím, pane Milané, jestli nějaký záložní zdroj měl, když nešel proud, my ho tady nemáme. A jestliže by to šlo po telefonu, můžete si představit, kolik by to stálo z té Ameriky 2 hodiny? Takže já si myslím, že ten záložní zdroj tam asi nebyl. Nevím, on tvrdil, že zkrátka mu nejde nic jiného, jenom telefon a ten jde přes satelit. Takže a jinak děkujeme za uznání a jsme rádi, že jsme tady pro vás a že se vám naše pořady líbí. Tak další SMS-ka. Ještě jednou dobrý večer. Dovolte ještě dotaz. Provozní. Docela mě umrzelo ukončení relací pana Matějky, ale chápu jeho důvody. Kdyby se například podařilo vybavit ještě další studio, zvažovali byste například i živé noční relace třeba 22 až 24 nebo i déle? Věřím, že by také posluchače měli. Není strategická informace. Kolik tak dnes základní výbava jednoho studia obnáší. Také já se připojím k díkům za každé vysílání a přeji hodně zdraví. Tak vemte si, že když chcete koupit kvalitní mixážní pult, tak ten opravdu drahý, opravdu ten, co má Martin, který zabezpečuje hlavní tok vysílání, tak počítejte 60 tisíc korun. Kvalitní mikrofony, kvalitní počítače, protože se vysílá přes počítače. To znamená, nemůžete tady vysílat přes notebook za 15 tisíc. To musí být minimálně 4-jádrový počítače, jsou velmi drahé. Ty počítače jsou opravdu ty velmi silné počítače, počítejte minimálně 50 tisíc. Jo, a to ještě nepatří k těm nejlepším. Jo? Takže čím lepší ten přístroj, teda ten vysílač, teda ten počítač, ten notebook, tím je to brání lepší. Takže počítejte, že je to studio, vybavení toho studia, teď musíte kupovat všelijaké další věci k tomu. Externí zvukové karty, musíte mít zesilovače, musíte mít na to různé blbosti, které já ani neumím pojmenovat. Takže počítejte, že to studio sakum prás, tak 100-120 tisíc korun. To je jedna věc. A druhá věc. Pavel Matějka přestal vysílat ze své vlastní vůli a proto jsme scháněli někoho místo něho a jsme rádi, že jsme se spojili s Ivanem Votavou, protože ten je opravdu dobrý. A co se týče toho nočního vysílání, pane Jirko, vzhledem k tomu úsilí toho vysílání živého, tak počet těch posluchačů je malý. Aby někdo byl z hůru to půlnoci do 1 hodiny a měl tam, já nevím, maximálně 200 lidí, 150-200 lidí,
já si myslím, že to úsilí tomu neodpovídá. Takže nemáme... Takhle, pokud by někdo z našich chtěl tohleto dělat, tak iniciativě se meze nekladou. Ale mohu vám říct, že ani Iveta Richtaříková, ani já, a myslím, že ani Martin, kterými máme tolik práce všichni, že se večer rádi vyspíme. Můžeme se zeptat i ještě Ivana Votavy, ale pochybuju, uvidíme. Tak, teď zase mi někdo volá, ale ty telefony nejdou, já to musím nechat opravit, takže je mi líto. Další. Dobrý večer, vážený kapale Pepa ze Severu. Moc si vážím vaši skvělé práce pro nás. Vždy jste byl a jste mým vzorem. Opravdu vlastenec a skvělý chlap PS a zásady už dodržujte vždy. Dodržujte. Vždy vás budu bránit. Děkuju, Pepo. Ono opravdu člověk, který má své zásady, tak je má dodržovat. A má se jimi řídit. Ale znovu opakuji. Já jsem je porušil jenom proto, že jsem chtěl vidět vstříc okruhu posluchačů pana Doležala. A znova říkám, mně se třeba některé pořady, když jsme se bavili o politice a o tom, jak to vypadá ve Spojených státech, tak to bylo docela velmi zajímavé, to mě docela bavilo. Ale jakmile začal vyprávět o CERNu, tak jsem opravdu byl ticho, nechal jsem ho mluvit, protože to šlo mimo mě. Takže, no a ono, víte, ty útoky, které jsou, tak se čím víc nás lidí poslouchá, čím víc sem chodí známí a známí lidé, tím víc jsme terčem útoků těch sluníčkářů. Například zítra od 19 hodin by tady měl být pan Zdeněk Zbořil. Je to podle slov třeba Pepi Skály a dalších, to je jediný skutečný politolog, který se nebojí říkat pravdu tak, jak je a je zván do všelijakých pořadů a všude možně. Jsem zvědavý, jak se vám pořad s ním bude líbit. Tak to je jedna věc. A ještě vám řeknu perličku ve čtvrtek. Ve středu tady bude Tomio Kamura opět od 20. hodiny. To je pro ty, kteří se nedíváte do pořadu, do programu našich. Ve čtvrtek tady bude po delší době pan senátor Jaroslav Doubrava. A jestli nás pan Jaroslav Doubrava, senátor, poslouchá, tak mu děkuji moc a moc, protože on, a teď vážení přátelé, poslouchejte, dal přednost Svobodnému rádiu před paní Jílkovou v České televizi. Ona ho totiž zvala, dneska jsme spolu hovořili, na čtvrtek, do pořadu Máte slovo, a pan Doležal se jí omluvil s tím, že už je dopředu domluven se Svobodným rádiem. Takže mě tím velice potěšil a můžete se na něj ve čtvrtek těšit. Doufám, že půjdou telefony, že to zítra opravíme a že si s ním budete moci popovídat. A v pátek tady bude pan Jan Skalický, to je další z těch pořadů, který se musel zrušit. A to bude velmi zajímavý pořad o bezpečnostním riziku, bezpečnostních rizicích, které nám tady hrozí v republice. Pan Jan Skalický je velice fundovaný a uznávaný bezpečnostní expert, spolupracuje i s vládou České republiky, takže nebo spíš jako konzultant, oponent, tak si to taky nenechte ujít. No a na příští týden chystám další a další známé a dobré lidi a hosty. Tak, pane kapole, ten váš bazmecht. A to jsem chtěl konečně jednou zavolat. Koncem léta jsem tam vezl plný bramborák čerstvých zcela zdravých bílých hřibů na bílou omáčku a pro změnu nikdo neotvírám. Neotvíral. Zdravím, Petr Děcka. Pane Petře, jestliže u nás se musí hodně mačkat za ten zvonek, aby to zazvonilo. A já vám pošlu na tohle vaše číslo, vám pošlu soukromý telefon a když by se něco podobného stalo, tak mi
cinkněte a určitě, když jsme doma, tak vám otevřem. No a ty bílý hřiby a bílou vomáčku, sakryš, to mě mrzí, já ji miluju. Takže je mi to líto. Dobrý večer. Koloidní stříbro se i pije, ale to určitě paní Soňa ví. Ano, ano, ví. Je to skvělá žena, léčitelka. Zdravím vás a přeji hodně zdraví a pevné nervy. Pavlína z Krkonoš. Já vím, ona se to používá i dokonce na kosmetiku. To jsem taky nevěděl. Ale já kvůli tomu kašli to inhaluju a možná taky díky tomu se mi to tak zlepšilo, že ho můžu po týdnu vysílat, protože posledně asi před 2 lety, když je to došlo, tak jsem 14 dní nemluvil. Možná, že to je tím stříbrem. Tak na chřipku s chemtrails česnek, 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 Magda Skladná. Máme česnek, česnek, česnek velmi často, paní Magdo. Dokonce teď, až skončím vysílání, tak tam na mě čeká večeře s česnekovým salátem. Teda se salátem, ale s česnekovou náplní takovou. Česnekový salát. Takže ano, známe, děkujeme. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. Pan Doležela chtěl na svobodném vysílači platit $100 za každé vysílání, proto tam skončil. Bylo mu to odmítnuto. Jana z Pardubic, Tělnická strana sociální spravedlnosti. Já o tom vím, my jsme to taky tehdy zaregistrovali, ale já nevím, jestli to bylo míněno vážně, nebo jestli to bylo míněno jenom jak. Nevím, nechci to hodnotit. Každopádně to, co udělal už po druhé nám, tak to se nedělá, je to chucpe. Víte, každý má právo vystupovat nebo nevystupovat. Každý má právo chtít pořad častěji. Ten, kdo to médium provozuje, má právo to přijmout nebo nepřijmout. Ale jestliže se urazil a bylo mu to odmítnutí každý týden, mu tak vadilo, no tak hold nebude vůbec. Kdo chce moc, nemá nic. I to se říká. Ještě dobrý večer, ještě jedna pozvánka, když nejde telefon. Co je i dobrých vlastenců, ale bojí se mluvit ve vašem svobodném rádiu, aby neohrozili svou kariéru. To je smutné a sakra zbabilé. Oldřich z Prahy. Pane Oldřichu, já si myslím, že těch lidí, co nám volá, je dost. Bohužel mi to teďka nejde. Ale jsou někteří, kteří mají a dokonce mi to i přiznávají v mailech, že nemůžou ani říkat, že nás poslouchají, protože by měli problémy v zaměstnání. A to jsme, prosím, ve svobodném demokratickém státě? Není to, jako to bylo před listopadem, kdy se taky vyhazovalo z práce? Já to znázřil na svý vlastní kůži. Když mě vyhodili z práce na hodinu, tak kam jsme to došli? V kruhu jsme se došli z jedné totality do ještě větší totality. A to, co se děje dneska tady, to si ani za těch komunistů ten stát nedovolil, co se děje dnes. Tak další SMS-ku vemu. Kolejní stříbro se dá krásně dělat za nepatrných nákladů i doma. Sama to dělám. Je na to třeba elektrický zdroj. Jestli to je paní Světlana, tak paní Světlano, napište mi, jak se to dělá. Protože já jsem to koloidní stříbro poprvé slyšel od paní doktorky Elekové, už před časem, a vůbec jsem to neznal. Soňa to teda znala, já teda ne, protože... Aha, tak pokračování. Stříbrný drát a destilovaná voda. Jo, jasný. Ano, díky. Takže, ano. Takže to se můžeme zkusit udělat, ale zase na druhou stranu, ono to není tak drahé, aby se to nedalo koupit. Ale díky za tu informaci. Tak vážení, ještě tady mám jedno upozornění, prosím vás. Zase se tady objeví, ano, paní Světlanko, děkuju, napíšu a vyfotím, děkuju. Když tak na mail, na našich stránkách je na studio beta mail, tak tam to poslat. Zase se objevili šmejdi, kteří zase okrádají starší lidi. A dělají to všelijakými způsoby.
Takže naše rada, prosím vás, vy, naši posluchači věrní, nikdy neotvírejte dveře neznámým lidem. Nikdy neodpovídejte na SMSky, na neznámá čísla. Protože oni vám vymyslejí takovou věc, že vám jakoby zavolají, pak vám napíšou SMSku, že by vám chtěli nabídnout něco výhodného, ale že musíte zavolat zpátky a přitom je to přesměrovaný a vy zavoláte a zaplatíte za to třeba 10 000. Takže dejte si na to opravdu pozor. Neotvírejte cizím lidem, neodpovídejte na SMSky, neotvírejte maily, které neznáte. Mně sem chodí spousta mailů, který okamžitě vyhazuju do spamu, protože jsou to většinou zavirované a takové podivné, tak na to si dejte opravdu pozor. A navíc jsou tady ještě ti hajzlové z těch různých, ty podobní obchodníci s elektřinou. To jsou lidi, kteří dokážou vymámit z jalový krávy tele. Takže tady to popisuje Tonda. Zrovna dnes takový nemakačenko věkem asi 18-20 let oblboval obyvatele domu, že se přimění kódy na složenkách SIPO a že by chtěl vidět poslední platbu složenkou. Tak jsem mu slušně řekl, že nemám zájem něco ukazovat a při zavírání dveří jsem ještě dodal, ať se chytne pořádné roboty a neotravuje lidi. Načež ten parazit zařval na chodbě domu. Tak mi to řekni znovu jako chlap chlapovi do očí a neschovávej si za dveře. Vyběhl jsem na chodbu a zopakoval jsem onu větu s doporučením vypadnout z domu. Při rázném pobídnutí k zrychlení tempa odchodu mi ještě vyhrožoval, že mě prý profackuje, jako usmrkaného smrada. A to už se mi voda v kotli prudce vařila a vystartoval jsem po něm plnou parou. Utíkal po schodech tak rychle, že se mu ani nestačil, jen jsem na něj zavolal, že je chlap jak z kozí vagíny. Taška, ale to už se za ním zabouchly chodové dveře, jak vysvěděl baráku. Ty zmetky na fotu jsem si zvětšnil asi před 3 lety a taky byli drzí. Musí se na ně tvrdě. Máte pravdu, já se na to podívám, na tu fotku. Typický, ano, ano, pane Tondo, typický, takovýhle typický frajerci. Mně se to stalo taky, že přišli tyhle ty frajerci k nám do domu a nabízeli mi ty a přes branku. Já jsem říkal, že nemám zájem a on říká, no tak snad nás pustíte dovnitř, ne? Já jsem mu říkal, no to bych vám, pánové, neradil. A proč? Já mu říkám, já tady mám rottweilera, ten nemá rád cizí lidi. Posledně už tady potrhal takového jednoho, jako jste vy. A protože jsem vniknul násilím, tak se to mohl sám. Tak jestli chcete, tak ty vrátka přelezte. Ale já za toho rottweilera nevěřím. Ne, neručím. Tak vypadli. A přitom já žádnýho rottweilera nemám. Takže asi tak. Tak a úplně poslední SMS-ka. Myslím politiky, co vám napřed slibovali rozhovor a pak se křivě vymlouvali. Díky za svobodné rádio. Oldřich z Prahy. Jo, tak ano, ano, jsou i takoví politici, kteří tohle to udělali, ale abych se vám přiznal, tak já už je teda nikdy nebo nezvu. Jakmile jednou mi někdo odmítne, tak já už ho nepřemlouvám, nezvu ho, ale je jich velice málo. Většinou ty lidi, protože už jsme velice známí, tak když je pozveme, tak přijmou, pokud mohou. Takže asi tak. Vážení přátelé, máme 21. hodinu. Já se s vámi loučím. Bylo mi s vámi jako každé pondělí velice dobře. Zítra vy, kteří máte rádi humor, tak zítra už budu moc zase přečíst další pokračování bohatýrské trilogie. Je to takový inteligentní humor, já ho mám strašně rád. A večer od 19. hodin bychom tady měli poprvé přivítat pana politologa Zdenka Zbořila. Ze studia Beta se tedy s vámi už loučím a přeji vám krásnou dobrou noc, ale nejdřív si poslechněte další hezké pořady ze svobodného rádia. Ode mě je to všechno a dobrou noc.